Je to tady. Došlo na Lunch Meet, takže já vás tímto zdravím a vítám u dalšího videa. Než začnu samotnou tou přípravou nebo samotným tím výběrem toho masa, tak musím začít výběrem toho Lunch Meetu. Budu dneska vyrábět opět z knihy od Václava Československé masné výrobky, určitě znáte. Samozřejmě k zakoupení je na www.osis.cz. Pro slevu zadáte heslo Ducháček velkými písmeny a můžete potom vyrábět jako já. Tak a proč budu začínat tím masem, ale budu začínat právě jenom tím názvem Lunch Meat. Nunchel Meat, že? Tak, v této knize totiž jsem si mohl vybrat ze 7 receptů. Opravdu ze 7 receptů jsem si mohl vybrat, což je úplně neuvěřitelný. Každý zná klasický Lunch Meat, že jo? Takže to mě jakoby fakt v této knize velice zaujalo a jsem za to hrozně moc rád, jo. Tak jenom tak, když to tady přečtu, takže začíná to brněnským lunch meatem, potom na grill lunch meatem, jemný lunch meat, klasický Lunchon Meat Pork, to, co budeme dělat my, co všichni znáte. Pak je tady lunch meat speciál víkend, přesný dávkový dokonce, jo, takže opravdu z čeho vybírat. Já jsem si teda vybral tu klasiku. Tak, teď půjdeme na to maso. Takže základem je vlastně spojka a to budeme dělat z hovězího předního výrobního. Klasika, znáte. Jo. Budu vyrábět dneska 10 kg rovných. To znamená, budu potřebovat 2 kg tohoto hovězího výřezu. Co se týká vepřového, to bude taky na spojku, to bude do toho hovězího zamíchat. Takže tam to vychází VLK, vepřové libové 2 kg a vepřové libové jakoby dvojka, tam dáme 1 kg, mám tady už připravený smíchaný všechno dohromady. Jinak samozřejmě tyhle ty pojmy VL, VL2 a tak dále, to všechno už se vám v nějakých videích vysvětloval, pokud ne, i v této knize se všechno dočtete. Jo, takže opravdu kniha, teď před vlastně máme, já nevím kolik, listopad, prosím, dva měsíce do Vánoc, krásný dárek pro všechny, jo, dozvíte se tam i jak se třídí maso a tak dále. K tomu patří ještě kůže, těch je 450 gramů, necelý půl kila a z toho potom vytvoříme spojku. Tady máme vepřový výřez, toho je na těch 10 kilo 2,65 kg, z toho potom budeme dělat jakoby vložku, jo? Rozmícháme, rozmixujeme a vložka bude z tohohle vepřového výřezu. Co se týká koření, tak samozřejmě důstatrama slojící směs, je to 190 gramů na tohleto množství, potom pepř černý, muškátový ořech, nové koření, koriandr. To jsou takový tak malinkatý zanedbatelný na těch 10 kg váhy, že vám je číst ani nebudu, ale můžete si to prostě podle chuti, podle vůně udělat potom jakoby okořenět sami. Že jo, když vaříte doma guláš nebo něco ve vrnci, tak taky neodvažujete přesně kolik tam má být papriky a hodíte to od oka. Jo? Takže to jenom proto, protože to jsou takový samý vonavý věci, tak aby někdo to má radši, někdo to víc, někdo míň, tak to vlastně nechám na vás. Jo? Jinak samozřejmě ty v těch technologických postupách tady všechno máte napsané přesně. Tak a další přísada, kromě vody, ty bude nebo led, nebo šupinové, že jo, je 1 kg, nebo 1 litr, to je vlastně stejný. A zbývá už jenom pšeničná mouka hruba, tý bude necelý kilo, 800 gramů. Takže to jsou vlastně suroviny. Já teď vezmu hovězí, vepřový, kůže a to si semlu, vepřový výřez, ten si schovám, ten potom půjde do té spojky. Jo, takže to já si teď semelu a dám to do mrazáku zamrzit, už to znáte, už jste to se mnou viděli, jak se to dělá, anebo proč se to hlavně dělá, že jo, aby nám to pěkně drželo potom pospolu, aby nám to pěkně vázalo, a protože čím se to bude ve větším teple, tak tím potom se ty bílkoviny tam, jo, špatně je to, no, tak. Takže asi tak, no. Takže, jo, jinak co se týká plnění, tak samozřejmě, už jsem to předestíral ve videu předtím,
že by se to mělo dávat správně do konzerv, do plechovek. Já tu možnost nemám, zatím teda uvažuji nad ní možná časem. Teď to momentálně budu dávat do sklenic. Jo, to jenom abyste věděli, že potom budu sterilovat ve sklenicích a nebudu to sterilovat v konzervách. Tak jo, já odložím knihu s těžkým srdcem, ale odložím ji na chvíli. Vy naopak objednávejte osvsis.cz, heslo pro slevu je Ducháček velkými písmeny, jdeme pracovat. Masla jsem letý, mám ho uklizený v mrzáku, aby jsme ho pořádně vychladili. A jenom doplním, že ty kůže, který jsem měl taky, tak ty byly předvařený, jo? Jsem si předvařil, to jenom, aby jsem vám to nezapomněl říct. Tak, a já vám chci říct ale něco jiného. Já jsem se tady dnes díval na ty ostatní recepty, co tady jsou. Jsou si teda hodně podobný, je tam plus minus změna v mase, jakoby v poměrech a tak dále, jinak je to podobný. Ale, co není podobný, je to, když jsem se podíval na internet, kde nabízejí lunch meat, dokonce vepřový lunch meat. A přečetl jsem si to složení, tak to jsem se fakt nestačil divit, tak vám to si říct taky, nebo přečíst tady. Tady nebudu teda jakoby říkat, kdo to vyrábí a za kolik to prodává, ale není o co stát. Tady píší, že je to masný výrobek, jo, a vepřové maso, je to teda vepřový lunch meat, a vepřové maso 65% hmotnosti. 65%, jako hezký, to bychom třeba mohli říct my, nicméně těch 65%, to není maso, jakoby svalovina, jo. Tam jsou právě šlachy, jsou tam separáty, jsou tam, je tam spousta sádla, prostě takový ten aušus, jo. Tak, pak jsou tam vepřové kůže, to je 10% hmotnosti, hovězí maso ve vepřovém lunch meatu, počne teda, no, 5%. Pšeničná mouka jako u nás a dusitanová solící směs jako u nás. A teď pozor, teď to přijde, jo. Takže, že tam je cibule, no, to vůbec nevadí, to je jedno. Ale potom konzervant, dusitan sodný, bramborový škrob, dextróza, v životě jsem neslyšel, nevím, co to je, zahušťovadla, E1442, E410, hrachová vláknina, aroma, pak nějaký antioxidant, askorban sodný, hydrolyzovaný rostlinný protein, kukuřice, řepka, extrakty koření. Takže tohleto všechno oni nabízejí, jo, a to jsem našel, nebo nenašel, ale kouknul jsem jenom pouze na jeden jediný výrobek. Kdybych se otevřel jiný, tak si myslím, že to by asi vesměs podobný, jo. Takže potom, ať se nikdo nediví, že když chce potom kvalitu, že samozřejmě si musí trošičku připlatit, protože za tohleto, co jsem vám tady čet, no to bych nedal, to bych ani zahrnul, bych to nechtěl, jo, to, jako, to je hnus, no. Takže asi tak, no. Takže, abych se vrátil k tomu, proč vlastně vůbec jsem sem teď vstoupil do tohohle, jsou ty kůže předvařený a tohle to bylo takový malinko navíc, jo. Tak, a už se těším, až budeme míchat. Takže začneme kůtrovat. Vy, který nemáte kůtr, nebo kteří nemáte kůtr, tak můžete to udělat tak, jako jsem to dělával kdysi, než jsem si ho pořídil. Buď to můžete dělat ručním mixérem, anebo potom klasickým tím šouchadlem. Jo? Všechno vám to tam ukážeme hezky na pár vteřin, jak to tam budete mít, abyste to viděli, že se to nechá udělat i vlastně těmhle tím způsobem. Jo? Každý si to doma může udělat, nejenom ten, kdo má kůtr. Jo? Všichni. Takže začnu kůtrovat. Začnu tím, že budu dávat hovězí maso. Mám to všechno skoro zmrzlý, jak vidíte, jo, takže hovězí maso, tam přijde sůl. Dáme tam část vody. Podvařená. Tak
tak malinko odhadem, protože tam opravdu na těch 100 gramů nebo na 100 kg výrobku jsou jenom 2 gramy třeba nového koření, jo, takže to je téměř v těch našich podmínkách se nedá zvážit ani. Takže prostě odhadem. No. Tak, dáme tam ty vařený dýže. Který máme najemno, taky zmrzlý. Z tohohle uděláme krásnou spojku, do toho na závěr ještě přidám potom hrubou mouku, jo? Vymíchaná. Teď tam budeme dávat vepřový vejřez, který budeme dělat na zrnitost zhruba tak půl až jeden centimetr. Samozřejmě, kdo nemá kutr, tak si to ten vejřez semele na větší šajbě a pak už to do té spojky jenom zamíchá, jo? To dá rozum. Tak. Tak já se to snažím trošičku rovnoměrně rozprostřít, protože on se to bude otáčet jenom párkrát, aby jsme to měli všude stejně, přibližně. Mělo by to být, jo, je to taková zrnitost, prostě něco v tom smyslu, jako když se dělá sekaná, tak by tam takhle bylo. Tak jo, takže teď už zbývá jenom narazit, nebudeme narážet a budeme dávat do sklenic a uvidíme, co dál. Takže jdeme plnit do sklenic, který pak budeme sterilovat. Já už jsem to tady teď zkoušel, jde to opravdu blbě, protože se musí dbát na to, aby tam nebyl vzduch, takže pěkně to tam mačkat hned od začátku a hrát si s tím, jo. Ono fakt jakoby, vidíte, jak nám to krásně drží, což je samozřejmě dobře, ale je třeba z toho ten vzduch dostat, sklepnout a hrát si s tím, až to bude co nejvíc bez vzduchu, jo. No a říkám, úplně 100% to asi nepůjde, hold, děláme to prostě doma, jo. Myslím snad, že bych na to vzal narážku, zkoušel to narážkou, ale ono by to vyšlo na stejno, jo. Takže já se tady si teď budu mordovat a pak budeme sterilovat. Protože tou lžící furt tam zůstává nějaký vzduch, tak jsem to zkoušel na tu narážku tadyhle, nějakým způsobem to dělat. A věřte mi, že prostě po domácku něco takového vyrábět není úplně jednoduchý. A i takhle to prostě není úplně na 100%, jo. Vidíte? Furt se s tím prostě musí pracovat. Nejsme schopni. Jestli někdo má nějaký vynález, jak to udělat, aby to bylo dobře,
Budu rád, když se s náma o něj podělí. No, vidíte, tadyhle úplně je vzduch. Snaží se to dát pryč. Samozřejmě děláme si to pro sebe, takže jako na nějakém trošku vzduchu nám nesejde, ale já vždycky se snažím, aby to bylo prostě tak, jak to být má, no. Takže ono, jestli se to plní řící, anebo tímhle tím, ve finále asi přijde trošku na stejno, ne? Takže stejně se to tam tou řící musí to dělat. Takže je to na vás a jak říkám, když někdo bude mít nějaký nápad, napište, ale osvědčený nápad, ne aby jako těch fikcí nebo nápadů nevyzkoušených, jich je milion, ale vyzkoušený, který funguje, ten mě zajímá, jak to doma udělat. Samozřejmě, jasně, chtěl by to, aby to bylo teplojí, teploučký, aby se to hodně táhlo, ale my to máme z kvalitního masa, takže to máme pěkně utažené to dílo, takže proto to máme takovýhle. Jo. Takže první várku budeme strilovat. Podle norem by to mělo být trošičku jinak, než to budu dělat já, protože tam to dávají ty konzervy do papiňáku, kde vlastně je ta teplota až 120 stupňů. My tohle budeme dělat tak, jak nám to prostě doma podmínky dovolují. To znamená, dostáhnout do varu a nechat to tam po určitou dobu, no, já nevím, půl hodinky, tři čtvrtě, to by mělo asi stačit. Samozřejmě nejlépe bylo, kdyby se to potom ještě po vychladnutí udělalo po druhý znova, jo, tak by se to mělo dělat, ale ono se tohle to sní dřív, než by se to mohlo stačit zkazit. Jo, jinak samozřejmě víčka pořádně dotáhnout, není potřeba nic tomu dodávat jinýho, to každý ví. Máme hotovo. Nechal jsem ty sklenice vychladnout druhýho dne. Koukněte, jak to vypadá. Jo, tam, kde zůstala třeba nějaká ta bublinka vzduchu, tak je to takový tmavší. Prostě klasika. Jo, jinak z tohohle, to jsou právě ty sklenice s tím rovným sklem, aby to šlo dobře vyndavat. Samozřejmě, když se to pak otevře, tak je třeba tam malinko strčit nožek nebo něco placatýho, aby jsme tam pustili vzduch, aby to bylo jak výviva. Jo? Tak, to jsou tyhle ty sklenice. Jinak měl jsem je tam hodinu a půl v té horké vodě. A protože mi ještě sklenice nezbyly, tak jsem ještě byl nucen dát kus do tačinkového obalu. A právě ten chci ochutnat. Takže nakrojíme. Tak, koukneme na tu mozaiku. Čtíme do pusy. A zjistíme, že takový lančník, který teď jim, který jsem si udělal, který si můžete udělat taky pro tohle receptu, tak takovej jsme vlastně nekoupili ani dřív za komunistů. Je to asi dáno tím, že opravdu jsme měli hodně kvalitní maso a je to prostě, nevím, no, dívejte, jak to krásně drží. Je tam ta kůžička, že jo, že paráda. Fakt bomba. Já už se na to moc těším. Výhodou toho lančmídu je, že ho můžete mít takhle samotnej, jenom třeba s rohlíkem, s chlebem. Můžete si ho jako salám s cibulí udělat, opec na pánvičce, takhle jenom kolečka, nebo obalit v trojobalu jako řízek. To využití je obrovský, každý samozřejmě znáte. Škoda teda, že nejsou ty plechovky, protože to je potom ideální věc, třeba někam na cesty, že jo, na čundr a podobně. Se sklenicí na čundr bych asi nešel, protože to do přírody prostě nepatří tohleto. Tak, jestliže jsem tam povídal před chvilinkou, před pár minutama, že to bylo jít do chudejch, tak v tomto našem případě bych mohl říct i do bohatejch, protože jsou tam opravdu jako by ty nejlepší suroviny, co vůbec můžou být.
A samozřejmě taky by tomu odpovídala cena, to je samozřejmě v obchodě, když si budete koupit lunch meat, tak prostě tam, kde my jsme dávali maso, tak oni tam dávají prostě ten aušus, jak už jsem tam zmiňoval, takže prostě já takovouhle kvalitu tam nikdy nemůžu dostat, protože by to stálo moc a moc peněz, nikdo by to nekupoval. Z mý strany asi všechno. A podívejte, jak jsem si ani nevzal nějaký ručník, abych si udělal ty sliny, co mi tady teče, když taky držím. Jdu jíst. Mějte se fajn a uslyšíte se příště.